furt nevidím, ale nedá se nic dělat. Uděláme to dneska bez Tomáše. A dáš house tour, ne? Rovnou jako plynule poskočím. Jo, to jo, jako pro zájemce vás tady provedu. Tak co, kdo začne? Si zase já, víc. Začínáš vždycky a řekni nám něco o vadách. Hele, řeknu vám něco o vadách. Někdo žalovaný rekonstruoval barák pro někoho, pro žalobce. A prostě se dohodli, že to budou dělat nějakým způsobem, že nejdřív se opraví fasáda, pak nějaký tesarský práce a tak. A oni si to postupně jakoby fakticky předávali. A poté, co mu předal takhle část díla, to je vůbec jako sporný, jestli došlo k předání části díla, ale prostě něco si předali, ve smyslu, hele, podívej, tady už jsme udělali fasádu, dívej se na to. Tak ten žalobce přišel a namítá vady, respektive požaduje slevu z kupní ceny nebo ze slevy z díla. A ten žalovaný se brání, hele, tohle to je předčasný, protože my jsme ti ještě nepředali to dílo jako celek, takže ještě nevzniká vůbec odpovědnost správ za vady. Správ z vad. A soudy nižších stupňů na tohleto souhlasili s tou argumentací žalovaných a jakoby ta jejich argumentace je založená na tom, že aby mohlo dojít k částečnému předávání díla a vzniku odpovědnosti za vady vždycky v té části díla, tak byste se na to museli výslovně dohodnout. A to k tomu tady jakoby vůbec nedošlo. Takže ty jsi to žalobče zažaloval ještě už jakoby předčasně a právo z vad nemáš. A přišlo to k nejvyššímu soudu a nejvyšší soud říká, tak hele, to za prvý odporuje jakoby provedenému dokazování, protože oni jakoby si udělali předávací protokol a chovali se k tomu jako opravdu k předaný části díla. To za prvý. Za druhý, i kdyby tohleto jako nenastalo, tak pokud jako fakticky k předání části díla došlo, tak ta logika je obrácená. Aby nedošlo k předání části díla, k částečnému předávání díla, tak by to v té smlouvě muselo být výslovně napsané. A muselo by se výslovně dohodnout, že dílo je předáno až na závěr. A pokud tam tohle není, tak může docházet k předávání části díla a ta odpovědnost za vady k jednotlivým částem toho díla vzniká. To je druhý závěr. A třetí závěr, byste se soudy nižších stupňů vůbec nezabývali tím, že žalobce je spotřebitel a pokud je spotřebitel, tak měl být upozorněný na to tím podnikatelem, jaký jsou jeho práva z odpovědnosti za vady. A pokud nebyl upozorněný na ty práva, tak a i kdyby to uplatnil předčasně, tak se tahle skutečnost má zohlednit v rozhodování o náhradě nákladů. To znamená, i kdybyste mu zamítli tu žalobu pro předčasnost, tak to, že nebyl upozorněn, se projeví ve výroku o nákladech. Tak to je jenom taková jakoby procesní tečka. Takže jako oni říkají, že tady, já si jako asi živě dokážu představit, jak vypadal ten dodavatel. No, jasně, no. Třeba, že on jakoby upozorňuje někoho na práva na spotřebitelský právě, taková zajímavá. No, ano, tady od tesaře k klempíře a pokladače střech. S klempířem má jako je obecně problém. Ano. Asi. Ale ono stejně, jako i když si v té smlouvě dojednáš cokoliv, tak stejně si to pak jako můžeš ústně změnit, ne? Můžeš změnit, no, samozřejmě. No, nebo to, jestli ta vůle prostě směřovala k tomu, aby tam fakt jako byly části díla, že jsou nějak jako samostatně funkčně oddělený od toho zbytku díla. To pak už jako záleží, ale ano, i když se dohodneš písemně na tom, že dílo je předáno až na konci podpisem finálního předávacího protokolu, tak pokud se začneš předtím chovat tak, že dochází k částečným předání částí díla, tak si myslím, že by to mělo přebít, no. Takže jako bacha, no. Takže bacha, až budete někomu prostě rekonstruovat barák. No,
Ale já si myslel, že tady jako spíš jako chtěl říkat, že to je předaný ten dodavatel, ne? Jakože Ne. to... Ne, ten dodavatel se bránil tím, že to je předčasný, protože to nebylo ještě finálně dokončený, to dílo. Nějaký jako hrozně krátký lhuty, ne? Jako, že spíš jsem myslel, říkal, ale to už jsem vám dávno předal, vy jste prošvihli prekluzivní lhutu na to. Ale ne, že to dávalo smysl. Ne, já myslím, že to bylo celý ten žalovaný, ten dodavatel se bránil, že to je předčasně uplatněn. Vlastně dva argumenty s tím, že je to předčasný. Dále skočíme do odpovědnosti za vydání předběžného opatření. A to je spíš tak jako didaktický. Abyste věděli, že můžete požádat soud, aby vám vydal předběžné opatření. Zatím dobrý. No a když se to jako úplně nepovede, tak pak někdo, nejenom druhý účastník, může žalovat na škodu způsobenou tím předčasným opatřením. To je jako teorie. Praxe je taková, že třeba tady byl žalobce a ten měl barák. A ten daroval paní EH. Ale zároveň, jak ho daroval, tak asi pro strýčka příhodu s ním uzavřel smlouvu o budoucí kupní smlouvě. A zároveň později uzavřel smlouvu o budoucí jako kupní smlouvě za sporu prodávajícího s někým jiným. A potom, co jí daroval ten barák, tak vůči ní někdo úplně třetí chtěl vést nějaký řízení, tak jí zakázal disponovat s tou jednotkou. A nějakou dobu to trvalo, co tam jako běželo, co tam jako trval tenhle jakoby zákaz z toho nakládání. A ten žalobce nejdřív teda jako jí poslal dopis, že odstupuje od daru pro nevděk, ale zároveň jí jako vyzval, ať mu to převede na základě té smlouvy o smlouvy budoucí. Protože prostě, aby od ní měl nějaký papír, že to na něj převedla. Že myslím, že na katastru úplně nefunguje, že přijdeš a řekneš, ale tam byl nevděk, přepište to zpátky na mě, kluci. No a nějak se tak nepovedlo, protože tam furt jako bylo to předběžko. A on právě vůči tomu, té nové společnosti rezidence radniční SRO musel zaplatit smluvní pokutu, že jim prostě nepřevede ten barák. A šel tady za tím žalobcem, teda za tím žalovaným, na jehož popud se vydalo to předběžné opatření a říkal mu, tak mi nahrad škodu, tu smluvní pokutu, těch 300 000, který jsem musel zaplatit, protože si tady vydal předběžko. A samozřejmě to úplně prohrál, protože prostě tam všichni říkají, hej, tak tam asi nebyla příčinná souvislost. Protože ty jsi to mohl nabít na základě odvolání toho daru pro nevděk. Že to nikdo nezapíše na katastru, to je jedno. Takže jen abyste věděli, že tenhle institut máme, ale jako reálně moc jako úplně nefunguje. Jo, předběžka jsou taková tajemná věc, která vyjde, když to nečekáš a nevyjde, když to čekáš. Ale naopak jakoby velmi netajemná věc, dalo by se říct až rustikální, je služebnost požívacího práva, viď, Kubo? To je pravda. Tady Cetin byl uzavřel nájemní smlouvu k nějakým pozemkům se žalovaným číslo 1. A žalovaný číslo 1 to zřídil požívací služebnost ve prospěch žalovaného číslo 2. A pak žalovaný číslo 2 teda šel za Cetinem, za žalobcem a říká, tak teď budeš platit mě to nájemný. A to se Cetin jako nevěděl, tak zažaloval na určení, že pronajímatelem je furt ten původní žalovaný, protože prostě vlastnický právo k pozemku se nezměnilo. Tak proč by měl jako by nedošlo k převzetí nájemní smlouvy, tak proč by měl cokoliv platit žalovanému číslo 2. Nejdřív se řešil naléhavý právní zájem, ten se jakoby vyřešil. Došlo to k odvolacímu soudu a odvolací soud říká, ale mně se tak jako zdá, že ta nájemní smlouva přešla na toho žalovaného číslo 2 s řízením toho požívacího práva. A já už jsem se smál, říkal si, to je ale blbost. A pak to přišlo k nejvyššímu soudu a nejvyšší soud říká, jo, takhle to přesně je. Protože obsahem požívacího práva je
i právo to dá to do nájmu. A to požívací právo je hrozně silný, jakoby prakticky na úrovni co do jako ekonomické podstaty s vlastnickým právem. Takže není důvod se k tomu nechovat stejně. Zároveň je tam napsáno, že poživatel nabývá tu věc, nebo to požívací právo, včetně všech závad, které na tom váznou. Takže se to má chovat stejně, jako kdyby to žalovaný 1 na žalovanýho číslo 2 prostě převed. Normálně mu převed vlastnický právo. Což mně přijde docela jako, já nevím, co si o tom myslím, mně to přijde snad i trochu blbost, ale jakoby, já prostě nevím, když řídíš takhle někomu požívací právo, jestli to pak můžeš třeba dát znova do nájmu. Víš, jako s tou logikou asi jako ne. Což jsem si jako myslel, že jako je to opačně, že to je jako jo, můžu, že prostě dokud jsem vlastní, tak to můžu pronajímat. Ale tady se to tváří jako že tak vlastně trošku přešlo vlastnický právo, byť jako nepřešlo. Tak ono to je věcný právo, on prostě se jako zbavil části svých vlastnických oprávnění. A mě spíš jako zaujalo, já jsem pochopil, že jakoby ten druhý žalovaný, že to byl nějaký podnikatel, který jako měl tenhle jakoby nápad a chodil za těhle jakože starýma lidma, kteří tam měli ty nové věci a jako říkal, hele, vy mi to dáte za X a já budu práva ty vykonávat tak, abych jako využíval všechny možnosti, abych z toho Cetinu dostal víc, ne? Ano, že přesně tak, že po Cetinu bude chtít víc peněz, no. Doslova Cetin se bránil tím, že to jsou paraziti. Ano, to tam napsal, no. Ano, je to slovo, je to judikát, slovo parazit. No, parazitovat na něm. Mm-hmm. A k tomu ten nejvyššák řekl, že samotná skutečnost, že uzavřete smlouvu, kterou zřídíte, služebnost požívací, není parazitní. No ale to je jako celkem jedno, jako by mě zajímá ten právní závěr a ten mi jako připadá trochu já nevím, já jsem spíš prostě přes ten biznes, víš. No, ne, je mi to jasný a je dobře, že si ten kontext dal. Ale, no, takže prostě, když někomu zřizujete tuhle požívací právo. A já nevím, jestli, jako, jak to jde až daleko, jestli, i když bych zřídil jenom služebnost užívání, tak jestli jako taky. Ale dá se říct, že tohle rozhodnutí tak jako rustikálně přináší Souhlas. Teď nevím, jestli jsi něco říkal ty, nebo se nám do toho někdo ještě něco říká. Nikdo jiný nic říkat nemůže. Dobře, v pořádku. Tak pokračujme. Tak když už jsme u požívacího práva, tak na to navážem logicky zřízením před rejstříkovým soudem, kde nadace českého kubismu není víc sexy téma než rejstříkový právo. Přišla před rejstříkový soud, respektive nadační soud, ale já tomu říkám rejstříkový soud. A říkali, hele, já tady mám napsanýho jako zakladatele Libora Kindla. Ale myslím, že jakoby z hlediska českého kubismu toho za poslední roky udělal víc tady Pavel Šafář. Tak já chci od teďka, aby jako místo Libora Kindla jako zakladatele, tam byl zapsaný Pavel Šafář jako zakladatel. A předložili jim dohodu o změně zakladatele, nadační listině, kterou zavřel tady Libor a Pavel. No a jak to dopadlo? Oni to chtěli zapsat, viď? No. Jakoby jednak to chtěli zapsat, jedno chtěli, tak jakoby, aby se to stalo. A rejstříkový soud konstatoval, že možnost změny zakladatele ze zakládací listiny nevyplývá. A pak napsal doslova toto. Nadto změna zakladatele nadace dle rejstříkového soudu není možná, neboť zakladatelské jednání je konzumováno opět požívací právo samotným vytvořením nadace. Pozice zakladatele je pevně spjata s konkrétní osobou, přičemž zásada jedinečnosti a nepřevoditelnosti jeho pozice vychází z tzv. Nadační svobody, kterou je zakladatel nadán. Ta svoboda se projevuje tím, že něco nesmíš udělat. Ano. Je to taková typicky středoevropská, takzvaná německá svoboda. Svobodně nic nesmíš.
Ale tady kubisti se nevzdali a odvolali se. A odvolací soud zase jakoby vymyslel tyto písmenka. Postavení zakladatele je konstantní a neměnné v tom, že jeho změna po vzniku nadace není možná. No, a tam aspoň nepoužívají slovo konzumovat. Takže ani jako odvolací soud úplně jakoby tam neviděl tu možnost. Ale a jak to dopadlo na nejvyššáku? Jo, tak jakoby na nejvyššáku tady ve spoustě jakoby písmenek říkají taky, že to nejde. Odkazují tady na nějaký lidi. A tak. A neudělali jsme to někdy. Já vím, že Vlastík to nějak někdy probíral. Jo, tak vlastně jako možná napsal, že to nejde, nebo já nevím. Já jsem si s ním o tom whatsappoval a říkal, že jako k tomu rozhodnutí má jako vlnovky. Že ne, že... Nesouhlasný. No, tady vyprávějí nějaký spousty jako věcí a říkají, jak je to v Rakousku a ve Švýcarsku a tak. Ale jakoby já jsem furt jakoby nepochopil, proč by to jako nešlo. Jakoby, jak říkáme vděčně, kibono. Hodím jakoby přesně před čím ochránili. Že mi přijde, že to je zase taková jako věc, že na základě nějakých tady umělých principů jsme zakázali něco, co jako nikomu nevadí, podle mě. Já jako, si myslím, že no. Boruš nechce být zakladatel a Pavel jo, tak jako co tady je nějaký zásady fundačního práva ohledně zásady oddělenosti a spodstatnění, k tomu mají co jako mají do toho co kecat. No já trochu chápu, že intuitivně někdo říká, že zakladatel může být jako jenom ten, kdo to založil. Víš, jakoby že tuhle tu intuitivní úvahu ohledně slova zakladatel tak nějak jako chápu. Jo. Ale ve finále jakoby ty musíš se na to dívat tím prismatem ty listiny, která říká, že jsme jakoby svobodný stát. A já tam úplně jakoby nevidím, koho lidi ochránili a jakmile já nevidím, koho ochránili, tak to za mě, víš, Kuby za mě to úplně tak nefunguje. No a to jsme zase u toho středoevropského pojetí svobody, no. Je to jakoby hodně německý rozhodnutí, já tam úplně jakoby z toho slyším tu Eriku, ale nezbývá než se s tím jako smířit, ale hlavně si jako uvědomit, že ne všechno jakoby jde převíst. My jsme to řešili v jednom DDčku, že jedno nejmenovaný jako gymnázium takhle jakoby přešlo od takového jako mladého smrada, že prostě přišel za tou paní a řekl jí, od teďka budu zakladatel já a podepsali smlouvu. A to byla nějaká školská právnická osoba. A my jsme říkali, hej, to asi nejde. A oni říkají, hej, proč by to nešlo? Teď, jakoby. Nám to zapsali na ministerstvu školství. No, a co vy na to? No a oni už předtím řekli, že to nejde u obecně prospěšné společnosti převádět postavení zakladatele. Teď to řekli u nadace. No jo. Důležitý je si z toho jakoby vzít ten závěr, že jako vždycky, když budete chtít něco převádět, tak se zamyslete nad tím, jestli to jde převádět. OK. A ne jakoby všechno, co by se mohlo tvářit, že jde převízt. Dobře. A já jdu teď na jedno rozhodnutí, který je takový hodně skutkový, ale šlo o to, že si někdo koupil pozemek a měl zaplatit kupní cenu asi až co bude pravomocný územní rozhodnutí pro výstavbu bytového domu. A zavkladovat se ta kupní smlouva měla až po té, co zaplatí tu kupní cenu. Znamená, byla uzavřena kupní smlouva a čekalo se na to, až bude územko. A dohodli se tak jako standardně, že developer dostane plnou moc, developer ten kupující a v tomhle případě žalobce, a bude, jako vyběhá to územko. A až ho vyběhá, tak se zaplatí kupní cena, zavkladuje se kupní smlouva a všechno bude dobrý. No a oni se, ten žalovaný jakoby vypověděl tu plnou moc v průběhu toho územního řízení a prodal to někomu jinému. A to developer říká, no to se mi úplně jako, co? To se mi úplně jakoby, to není úplně asi ideální, takhle to asi dopadnout úplně nemělo. A žaloval dvě věci, jako dvě skupiny nároků, ušlej zisk a náklady na vynaložení na ten development.
Náklady na development, tomu budeme říkat. A tak, a bylo nejdřív první kolo u soudu nižších stupňů. Ty mu to všechno zamazali. Ušlej zisk samozřejmě, to je úplně jako neexistující konstrukt, který asi nikdo nikdy neviděl. A co se týče těch nákladů, tak mu to zamazali taky. Ani tady vlastně bohužel rozebraný proč. Jo, protože odvolací soud řekl, hele, jako, teď vy byste to územko stejně nedostali, i kdyby vám tu plnou moc nevypověděli. Takže tam není příčinná souvislost. Protože vlastně nezáleží na tom, jestli vám tu plnou moc vypověděli nebo ne, protože vy byste to územko stejně nedostali, protože to nešlo. No a to se dostalo v prvním kole k nejvyššímu soudu a už to je jako zajímavý, jak nejvyšší soud říká v tom jako předchozím rozhodnutí řekl, hele, jako jestli to je takhle, tak to musí prokázat ale žalovaný. A tady to jako neprokázal. Takže se to vrátilo k soudu nižších stupňů. Ohledně nákladů developmentu. Už ne ohledně toho ušlýho zisku, ten ušlý zisk prostě nejde. No, a teď to v prvním kole teda přiklepli ty náklady, včetně částky, kterou, a v nákladech toho developmentu je několik složek, a jednou z těch složek bylo to, co musel developer zaplatit mandatáři na prodej bytů. Jo, protože už uzavřeli smlouvu, kterou se prodávaly ty byty, což je standardní praxe, protože kvůli financování od banky musíte mít nějaký předprodeje, takže už se to prodává, aniž se kopne do země. A v té smlouvě s tím mandatářem si dohodli, že zaplatí 308 tisíc v případě, že to nějak nevyjde. A odvolací soud tuhletu částku 308 tisíc přiklepnul tomu developerovi, tomu žalobci, že to je opravdu náklad developmentu, který se má uhradit v důsledku toho protiprávního vypovězení plné moci. No a teď to zase přišlo k nejvyššímu soudu a nejvyšší soud říká, hele, tak to si musíte udělat nejdřív jasno, co to je těch 308 tisíc. A protože žalovaný argumentuje, že to je jenom nějaká paušální náhrada nákladů, který mandatář vynaložil v souvislosti s tím prodejem, jako nějaký právní náklady a technické náklady. Ale pokud to je takhle, je to paušální náhrada, tak nejdřív musíte jako prokázat ty žalobče, že ty služby, které mají být takhle paušalizovaný, náklady na níž mají být takhle paušalizovaný, takže byly poskytnutý. A pokud nebyly poskytnutý, tak to hradit žalovaný nemusí. No a takže se to vrátilo jako k soudu nižších stupňů. Já tu úvahu vlastně jako vůbec nechápu a nevím, co si o tom myslím, ale spíš tím jakoby nesouhlasím. Já si nemyslím, že jako je samozřejmě problematický, proč by měl žalovaný ten vlastník platit nějakou jako částku, za jejíž výši vlastně jako moc nemůže a nemusel ji nutně předvídat. To bych jako tak nějak chápal. Ale tadyhle to rozdělování na to, jestli šlo o smluvní pokutu, jak tvrdil žalobce a následně odvolací soud, anebo jestli šlo nějakou paušalizovanou náhradu nákladů, tak tohle rozdělení moc jakoby tomu nerozumím. No. Dneska je to hodně takové jako roztykávání nesouhlasující díl. No, a co ty si vlastně myslíš o tom požívacím právu předtím? Co ty si neřekl názor? Nemám názor. Silné nebo? Silný nezájem. Ale jako je hezký, že máme požívací právo. Hele, mě to asi spíš nějaký smysl dává. Ale jako je zase otázka, když si v té nájemce by si jako zakázal postoupení, tak jestli to tímhle jako přebiješ. Což bys jako nemohl, podle mě. Ale to tam neřešili, ne? Jako, Ne. Tam nebyl ten procesní podvozek, jak se říká. Jak říkáme my, procesualisti. Tak jo, jako, tak pojďme na poslední rozhodnutí. Jak všichni víte, příští pátek je advokátní sněm, bude se tam projednávat nový garanční fond pro nevěru z úschovy. A tohle rozhodnutí se týká OG z pronevěřitele, který byl dávno před paní Cukovou. A týká se to případu pana advokáta magistra Miloše Vlasáka, který mezi lety 2010 až 2012 jakoby se mu ztratilo z úschovy 65 milionů. nejsou. Ano, a taková jako vsuvka,
On právě spolupracoval s realitním kanceláří Reality 21, který ho doporučovali na všech jako svých transakcích. A tak ty lidi prostě, jak si budovali celý ten barák, nebo celý život budovali barák, pak ho prostě prodali, šli za touhle realitkou, ta jim tady doporučila tohle advokáta a oni tam dali, nebo ta protistrana tam složila tu kupní cenu, oni přišli o ten dům, šli si pro ty penízky a zjistili, že tam nejsou. A pak ten bývalý kolega Miloš Vlasák dostal 8 let natvrdo, takže sedí a rozdělala se s ním insolvence a ta paní a ta insolvenční správkyně začala jako někde schánět ty peníze a shodou okolností, jakoby, když už vybrala nějaký jako podstatnou částku, tak se zjistilo, že všechny ty peníze pro ty lidi, kterým tenhle týpek zpronevěřil ty prachy, měla u Sberbank, která pak jako zkrachovala. To je prostě jakoby taková série neštěstí pro ty lidi. Každopádně to byla taková jako vsuvka z historie advokacie. V tomhle sporu šlo o to, že nějaký ty lidi, kteří takhle přišli o ty peníze, protože zpronevěřil tady pan bývalý kolega Miloš Vlasák, žalovali tu realitku za škodu způsobenou tím, že jim jako doporučili tohohle týpka. Bylo to ještě podle starý úpravy. Takže ve finále se řešilo, jestli tam ta realitka porušila paragraf 415, což byla prevenční povinnost. A mé nejvyšší soud říká, že jasně, že jo. A že ta realitka je za to odpovědná. Že zrovna v tomhle případě už to bylo jako ke konci, kdy už jako i v té realice už přišly nějaký pokyny, hele, s tímhle týpkem asi jako nebudem dál spolupracovat. To zároveň jako byl ten důvod, proč on přestal vyplácet ty peníze, protože tyhle pronevěřitelé fungují tak, jako že oni ty staré peníze vyplácejí z těch nových. A v jednu chvíli, kdy jakoby vyschne ten tok, tak se jako provalí, že jsou minus pár desítek milionů. Tak oni tady jako ke konci v té realice už jako běželi nějaký interní pokyny, aby ho přestali používat, ale zrovna tyhle transakci ještě ho nějak jako doporučili. A nejvyšší soud říká, ano, jako lze považovat za racionálně odůvodnění žalobce, že když mu za provizi realitka jakoby poskytne nebo zajistí komplexní a bezvadné služby, tak asi jako se dá očekávat, že jim doporučí někoho, kdo ty peníze nespronevěří. Že to spolu jako je nějaký jako racionální předpoklad. Asi, ale takže ten závěr je takový, že ano, můžete být odpovědný i za to, že někoho doporučíte. Jako obecně pozor s doporučeními. A zase na druhou stranu tady to bylo i specifický v tom, že jako ta realitka za to dostala peníze. Takže vyloženě to bylo braný jako součást toho, za co ty realice platí. Jo, no. Jako jestli to už věděli, že to je trochu průser, tak mi to přijde rozumný. Jo, mně taky. Tak jo, tak za nás je to všechno dneska. Ty jdeš dělat tu house tour, že jo? Já to natočím a pak to nám asi offline jenom do DMSka. Dobrý, mějte se hezky. Hezky. Se budu koupat. Papa. Nastydněte.